Co vidíte o Vánocích? Vánoční stromečky. Víte proč? Dovolte mi, abych vám povyprávěla příběh 3 stromů. Kdysi dávno, vysoko nahoře, byly 3 malé stromky. Jak rostly, snili o tom, čím se chtějí stát. První stromek vzhlédl k nebi. Bylo to nebe plné hvězd, zářících jako diamanty. Chci držet poklad, řekl. Budu nejkrásnější pokladnicí na celém světě. Druhý stromek se podíval na řeku tekoucí do moře. Chci být úžasná velká loď, řekl. Chci plout po moři a nést mocné krále. Budu největší lodí na světě. Třetí stromek se podíval na všechny lidi ve městě. Pracovali velmi tvrdě a byli velmi zaneprázdnění. Třetí strom si pomyslel, já chci vyrůst do výšky. Když se na mě lidé podívají, pozastaví se a zvednou oči k nebi a pomyslí na Boha. Chci být nejvyšší strom na světě. O mnoho let později stromky vyrostly a staly se velkými stromy. Jednoho dne vyšli nahoru 3 dřevorubci. Jeden po druhém pokáceli každý strom. První strom byl přivezen do tesařské dílny, ale nestal se pokladnicí. Stal se krmítkem pro hladová hospodářská zvířata. Druhý strom byl přivezen na loděnici, ale nestal se velkou královskou lodí. Stal se z něj malý rybářský člun. Třetí strom byl ponechán stranou, zapomenutý. 3 stromy téměř zapomněly na své sny. Pak ale jednu noc na první strom zazářilo veliké světlo. Mladá žena položila své novorozeně do krmítka. V té chvíli si první strom uvědomil, že drží největší poklad na světě. O mnoho let později jeden muž a jeho přátelé vstoupili na malou rybářskou loď. Najednou nastala veliká bouře. Všichni se báli. Muž vstal, pozvedl ruku a řekl: Klid, utiš se. A bouře okamžitě ustala. V té chvíli druhý strom věděl, že nese krále nebe a země. O pár let později skupina vojáků přibila ruce muže na třetí strom. Smáli se a plivali na něj. Nevěřili tomu, co o sobě říkal. Vyzvedli ho na kříži, aby zemřel. Když naposledy vydechl, nebe se setmělo a země se otřásla. O 3 dny později se však muž vrátil k životu. Pak třetí strom věděl, že tento muž je Boží syn. 3 malé stromky se nestaly tak docela tím, čím chtěli. Ale Bůh to měl pod kontrolou. Přece jen je to on, kdo je stvořil. Měl pro ně lepší plány. Bůh stvořil první strom, aby držel největší poklad, v jaký bychom kdy mohli doufat. Bůh stvořil druhý strom, aby nesl krále nebe a země, který dokáže utěšit všechny naše bouře. Bůh stvořil třetí strom v kříž. Ježíš zemřel na kříži pro nás, abychom my mohli žít. Díky Ježíši víme, že nás Bůh miluje
3 stromy jsou Božím stvořením, stejně jako ty a já. Každý z nich se setkal s Ježíšem a stal se součástí Božího plánu, který ukazuje na Boží lásku. Stejně jako stromy se můžeme přiblížit k Bohu, abychom ho také poznali a věřili mu. O těchto Vánocích, když se podíváte na vánoční stromeček, vzpomeňte na to, že vás Bůh miluje a vložte v něj svoji důvěru.